Někdy se říká, jaká jsou tvoje střeva, takové je tvoje celkové zdraví. A myslím si, že to není až taková nadsázka. Ve střevech totiž máme úžasný bioreaktor, v němž se nacházejí stovky různých druhů bakterií, které se staly našimi přáteli. A je jich tam dokonce více než buněk našeho těla, s tím, že jejich celková hmotnost je zhruba 1,5 kg. Podílejí se na fungování celé řady procesů, ať již ve střevech, anebo mimo střeva v našem organismu. Mají vliv na trávení, zažívání, pohyblivost střev a jejich prokrvení, také na imunitu, chrání nás proti různým patogenním mikroorganismům, které mohou vyvolat onemocnění. Tvoří některé vitamíny jako B a K, podílejí se na vstřebávání živin a také ovlivňují metabolismus, počínaje přeměnou energie a končí třeba vlivem na hormon inzulín. Někdy se píše, že dokonce ovlivňují i naše duševní rozpoložení a také kvalitu spánku. Je třeba říci, že střevní mikroflora je naprosto individuální, to znamená, že co člověk, to jiná střevní mikroflora. A pokud se nám mikroflora mění, tak na to mají největší vliv právě stravovací návyky, změny ve stravě, životní styl a mikroflora se nám také mění s věkem. To znamená, že když my změníme naše stravovací návyky, to znamená, že začneme jíst třeba více ovoce a zeleniny, snížíme energetickou hodnotu jídla, nebo začneme sportovat, více se hýbat, musíme počítat s tím, že naše střevní mikroflora se také bude měnit. Velké rozdíly bývají mezi střevní mikroflorou obézních a štíhlých lidí. Existuje hypotéza, která říká, že právě lidé s nadváhou mají tu střevní mikroflóru efektivnější, protože dovede lépe využívat energii ze stravy. Možná i proto někdy nefungují takzvaně zaručené rady, které říkají, no jo, jes tedy méně potravy, lidově, jak se říká, nežer a zaručeně zhubneš. Nemusí tomu být vždycky tak, nebo ten účinek nemusí být až tak velký, jaký bychom očekávali, když se trápíme s menším množstvím jídla. Protože ta mikroflora se nám může přizpůsobit, může pak tělo lépe využít energii ze stravy, byť jí jíme méně. No, není to prostě v praxi tak jednoduché a jednoznačné. V každém případě se střevní mikroflorou při řízení tělesné hmotnosti musíme počítat. Abychom střevní mikrofloru ovlivnili žádoucím způsobem, tak ji můžeme doplňovat zvenčí prostřednictvím právě živých bakterií, která se nazývají probiotika. No a tito naši přátelé, aby přežili v tobolce delší dobu živé, tak ty musí mít potravu. A ta potrava se nazývá prebiotika a je to například inulín. Vědci intenzivně zkoumají účinky probiotik na zdravotní stav, metabolismus a tedy i hmotnost člověka. Hodnocením mnoha studií v tomto směru se zabývají takzvané vědecké metaanalýzy a z metaanalýzy publikované v roce 2012 vyplývá, že některá probiotika, jako je například Lactobacillus acidophilus nebo Fermentum, mají spíše pozitivní vliv na využití energie a nárůst hmotnosti, což může být samozřejmě třeba žádoucí u maličkých dětí, aby prospívali, přibývali na váze třeba bezprostředně po porodu. Zatímco jiná probiotika, jako je například Lactobacillus gasseri, rhamnosus nebo plantarum, tak ta jsou spíše spojována s úbytkem hmotnosti,
který může být značný až kolem 6 kg během užívání po dobu několik týdnů. Takovými probiotiky můžeme eventuálně tedy upravit nejen body mass index, ale i třeba obvod pasu a také snížit množství takzvaného viscerálního tuku, to je nebezpečný tuk, který obaluje naše vnitřní orgány. Ve světle těchto poznatků Astinapharm přináší nový přípravek Kilostop Probio, tedy probiotika, která jsou vhodná při aktivitách vedoucích k hubnutí a udržení hmotnosti. Přípravek byl vyvinut podle naší české receptury a vyroben ve Spojených státech amerických u prestižního světového výrobce probiotik. A je to vlastně první a jediný probiotický přípravek tohoto zaměření v České a Slovenské republice. Co se týče jeho složení, tak v jedné tobolce, která se užívá jedenkrát denně při jídle, je garantováno množství těchto živých bakterií větší než 7 miliard. Jedná se tedy o bakterie Lactobacillus gasseri, Plantarum a Rhamnosus. A pro zabezpečení jejich životaschopnosti je zde využito a přidáno prebiotikum Inulin Beneo GR. Kilostop Probio tedy můžeme užívat samostatně a může to být velký pomocník právě při aktivitách, kterými chceme řídit a udržovat svou hmotnost. To znamená, lze užívat při zvýšení pohybové aktivity, změně stravování či při užívání doplňků stravy a diet, aby byl umocněn ten efekt hubnutí, který v případě těchto různých aktivit očekáváme. Je vhodný samozřejmě pro všechny z nás, kteří vyznáváme fitness. To znamená, že se pravidelně hýbeme, abychom měli dobrou kondici, abychom se cítili dobře a také, abychom měli dobrou postavu. No a je vhodný pro všechny, kteří vyznávají zdravý životní styl a vědí, že řízení hmotnosti je důležité nejenom pro náš celkový zdravotní stav, ale i pro naše lepší uplatnění ve společnosti. Mějte se hezky, děkuji vám za pozornost.